Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Dneska je čtvrtek a my akorát snídáme. Tak dobrou chuť. Tak jsme akorát na cestě do školy a musím říct, že od minulého vlogu se toho hodně změnilo. Protože, jak tady všichni říkají, ono se to nějak vyřeší, tak se to fakt nějakým způsobem vyřešilo. A teďka už máme 3 předměty, na který víme, že budeme chodit a že jsou dobrý. A příští týden zkusíme ještě angličtinu a začíná nám italština. Takže nakonec to vypadá, že budeme mít 5 předmětů a že budeme mít každý den co dělat, protože většina těch předmětů je několikrát týdně, jeden dokonce 4krát, ale jsou fakt zajímavý. No a dneska máme teda 2 hodiny. Jednu teďka ráno od 9 a potom myslím až od 4. Takže ještě musíme vymyslet, co budeme dělat mezi tím. První hodinu máme za sebou a teďka máme ještě hodinu, než se otevře menza a budeme moci jít na oběd, takže jsme tady v takový studovně a všichni se teda učí. My si budeme číst, já už mám tady připravenou knížku rozečtenou a za hoďku teda půjdeme na oběd. Oběd dneska tady to chodí tak, že vždycky dostanete nějaký těstoviny, potom maso a pak nějakou přílohu. Většinou je to buď hrášek nebo teďka cizrna. Desert, to je ovoce a housku. Takže taková docela zajímavá kombinace vlastně dvou úplně oddělených jídel. A Verča, ta čeká na bezlepkové jídlo. Já už je tady. Co dneska máš? Těstoviny s cuketou, myslím, říkala. Mm-hmm. A párek. A salát. Tak dobrou chuť. A je to takhle naše prázdné talíře odjíždějí někam do kuchyně. Nakonec jsme se dneska rozhodli, že se pojedeme podívat po obchodech, takže teďka čekáme na autobus a doufáme, že přijede a pojedeme do centra na takovou hlavní a jedinou ulici s obchodama, kterou tady zatím známe. Takže jestli někdo znáte Řím a víte třeba, kde se dá dobře nakupovat, tak budu ráda, když mi napíšete dolů do komentářů. A možná, jestli někdo víte, jestli v Římě existují jízdní řády nebo ne, tak by se nám tahle informace taky hodila. Už jsme zase v Záře. A tahle tam má dokonce hned několik pater. První kousek je takováhle modrá semišová bunda a je úplně úžasná. Co myslíte? Můžeš. Jo. Co jsi vybrala ty? Tohle tričko. To je hezky. Druhá věc je takováhle černá vyšívaná košile. Já prostě poslední dobou jsem úplně zamilovaná do výšivek a hrozně se mi ten trend líbí. Ale nevím, jestli na mě není moc široká ta košile. Nevím. Další věc je jenom takovýhle jednoduchý černý tílko, který má dole krajku. A poslední jsou tyhle ty džíny, ale já jsem si myslela, že to budou boyfriendy, že budou trochu širší a takhle upnutý asi už teďka nepotřebuju. Takže ty si nevezmu určitě. A tady se mi líbí úplně všechno. Máme nakoupenou. Já jsem si nakonec vybrala tu bundu, potom tu černou košili a to tílko. Ty džíny jsem tam nechala a mám ze všeho úplně hroznou radost. Takže když bude Verča hodná, tak to brzo uvidíte třeba i na blogu v outfitech. Bude hodná. No a teďka jsme se vydali za zmrzlinou, protože už jsme tady týden a ještě jsme žádnou zmrzlinu neměli. Včera jsme se bavili s naší spolubydlící o tom, kam zajít na zmrzlinu a udělala nám tady křížky. Jeden tamhle u Panteonu, pak tady někde a teď hledáme, jestli ještě u španělských schodů nám neudělala nějaký křížek, protože tady právě jsme. Naše první zmrzka, juchu. Já jsem si dala pistáci a malinu
A Verča, myslím, má bílou čokoládu. Bílou čokoládu a co? Maliny. Taky malinu. Tak, dobrou chuť. A zase zpátky. Ještě na jednu hodinu. Jdeme domů, což teď se rozjeli všechny auta, takže nejsem slyšená. Ale jedeme domů. Ještě nejdeme domů, ještě si jdeme nejdřív pro jídlo. Tady je takhle Carrefour schovaný úplně mezi baráčkama. A jsme doma. Dneska teda sice trochu pozdě, akorát je 7:45, ale máme radost, že už máme vyřešený tak nějak ty předměty. Já vám ukážu náš rozvrh. Takhle teda teďka vypadá náš rozvrh. Máme angličtinu a italštinu, tady se to teda kříží, ale italštinu bychom měli mít od příštího týdne, vždycky v pondělí a v pátek, potom angličtinu, kterou máme v pondělí a ve středu, tak to pondělí uvidíme, ale spíš bychom se chtěli zkusit domluvit na té angličtině, že tam budeme chodit jenom jednou týdně. Pak máme dvakrát týdně International Marketing Management, čtyřikrát týdně Enterprise Communication Management a třikrát týdně vždycky takhle ráno Leadership and Organizational Change. Takže nakonec máme radost, fakt se to nějak vyvrbilo, a akorát teďka musíme teda ještě předělat nějaký dokumenty, které jsme dělali ještě než jsme sem jeli, kde se vlastně píšou ty předměty, co tady studujeme, a ty předměty, s kterými se to dá spárovat v České republice, aby nám je mohli uznat, ale o tom vám když tak, jak to funguje a tak, řeknu víc v dalším videu, protože mám v plánu natočit takový ask vše o Erasmu, kde bych odpověděla na všechny vaše otázky o Erasmu, nebo třeba i o životě v zahraničí, nebo tak nějak celkově všeho, co se týče teďka mojí cesty sem do Itálie. Takže jestli máte nějaké otázky, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů, já vyberu ty nejčastější. Asi se mi nepodaří odpovědět na všechny, ale pokusím se a určitě odpovím na ty nejčastější. No a tak, jsem zapomněla, co jsem chtěla dál říct, ale už asi nic. Já teďka tím, že už je pozdě, tak půjdu rovnou sestříhat tenhle vlog, pak si uděláme zase nějaký salát k večeři a asi s Verčou kouknem na nějaký seriál. Teďka ještě dokoukáváme Robinsonův ostrov. To je další věc, kterou mi můžete dát vědět, jestli na to koukáte, protože nás to hrozně baví. My už když jsme byli mladší, tak jsme koukali, jak běžel takový ten trosečník, nebo jmenovalo se to Survival, asi v angličtině, ale když jsme byli malí, tak to běželo každý víkend ze zahraničí a teďka vlastně to samý dávají v Čechách. Takže na to koukáme i tady a ještě jsme neviděli díl, co běžel včera, takže to si asi dneska pustíme. No a pak si půjdeme lehnout a zítra nás čeká škola až odpoledne, takže to asi vlogovat nebudu. To je další otázka, já na vás mám dneska hodně otázek, tak doufám, že vám to nevadí a že mi teda napíšete do komentářů. Protože jsem si říkala, jak často jako nejradši vidíte vlogy, jak často bych měla vlogovat, protože teďka už asi budou ty dny hodně podobný, prostě většinou půjdeme do školy, budeme cvičit, budeme si koupit nějaký jídlo, tak jestli máte klidně nějaký podněty k tomu, co by vás jako zajímalo, abych víc natáčela, o čem bych měla víc mluvit a hlavně teda ta hlavní otázka je, jak často byste si představovali, aby ideálně byly vlogy. Protože mně přijde, že když je přidávám moc často, což já beru každý den, tak už potom klesá trochu sledovanost a je to vidět na těch číslech. Takže možná, že řešení by byl nějaký vlog třeba jednou, dvakrát za týden, ale ptám se vás, co vám vyhovuje nejvíc a co vás baví sledovat a jak často. Tak jo, tak já jdu stříhat tenhle vlog. A uvidíme se teda příště u toho videa, kde vám odpovím na všechny vaše otázky ohledně Erasmu. Ahoj!